Nazdar Žuvrejka a dneska to je Žuvrejko z Minecraftu. Dneska lidi, tady máme celkem zajímavou věc, jak už si můžete všimnout. Za mnou začaly padat celkem divně bloky úplně z vrchu a všechno to padá dokonce i na mě, co se sakra jako děje do hajzlu. Ne, dneska lidi tady máme takovej zajímavý svět, ve kterém momentálně budeme přežívat na tom plácku, kde v podstatě budou padat bloky z vrchu. Já si rovnou vezmu tady to dřevo prostě, protože ho budeme potřebovat. A budeme prostě muset tady přežívat. Jsem celkem zvědavý, jestli tady dokážeme přežít všechno, budeme tady prostě dělat jako v normálním Minecraftu, až krom na to, že bloky budeme získat z toho, že prostě nám budou padat krásně z vrchu. Takže jsem celkem zvědavý na to, jak dokážeme přežít na tomhletom v vozovkách ostrově, kde prostě padají bloky a vůbec totálně nevím jako co a jak tady všechno můžeme dělat a podobně. A dostat to těším, ty kráso. Fakt se těším na tohleto zvláštní survival. Pokud byste lidi chtěli další pokračování z této mapy, tak nezapomeňte hodit like. A jo, když tady bude prostě 800 lajků, tak na 100% natočím další videjko. Takže jo, jdeme se do toho pořádně vrhnout. Jsem osobně celkem dost zvědavý, jako v podstatě, jak se to tady bude dít, protože když si to všimnete, jak když zničím nějaký blok, já si rovnou musím udělat rychle krafťák, aby jsme to samozřejmě stíhali všechno. OK, už to padá i na mě takhle tady. Udělal jsem si rychle krafťák. Ježiš, to jsem nechtěl zrovna krafťák, to není krafťák boha. Musím rychle pospíšit si, protože to teď vůbec nestíhám. Hodím sem krafťák. Uděláme si rychle nějaký základní věcičky, potřebuji nějaký další dřevo, ty kráso, pěkně, jak vůbec nestíhám. Šup, uděláme si tohleto, uděláme si možná i sekeru, předpokládám, bude to možná asi lepší, když si ji do začátku asi uděláme. Vůbec třeba jako nevím, jestli se tady i spavnujou monstra nebo ne, hej. To třeba jako, nevím ty kráso, že se to padá na mě. Čuštá to, během chviličky, máte úplně totálně všude věci, jo. Úplně magor. Jsem z toho tady, je to fakt šílený, ty kráso. Ale když zničíte blok, tak on nespadne. Já jsem si myslel, že měl spadnout, ale třeba padají jenom nějaký věci, což je docela zajímavý. No nevadí, OK, takže jednoduše prostě budeme dneska přežívat na tomhletom malinkatým ostrůvku. Takže první věc, co jsme teda už udělali, tak je to, že jsme v podstatě získali teda nějaký to dřevo na začátek, aby jsme si mohli udělat samozřejmě krafťák. Já ještě tady taky naberu prostě, když uvidím dřevo, tak ho samozřejmě vezmu, protože prostě dřevo je do základu prostě nutný. Ale potřebuju zároveň i teda i nějaký ten kobl, takže potřebujeme do začátek i nějaký kobl. Koukám, že mám teda Stone Age, jsem si teďko udělal advanced. Paráda. Uděláme si teda i kamenné věci a samozřejmě dneska si uděláme lidi nějakou pořádnou no, chajdu, jsem zrovna říct jako nechtěl. Chtěl jsem říct, že si uděláme nějaký domeček tady, ve kterém v podstatě budeme přežívat, budeme tady prostě potom chodit i na povrch a podobně, jo, jsem celkem dost zvědavý, jak to tady bude vypadat, tady máme dokonce i nějaký saplingy tady dokonce padají, což je docela zvláštní, hej. Jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat potom jako za chviličku, když v podstatě dneska jsme tady začali tímhletím a za chviličku, jak to bude vypadat. Hej, koukám, že ne, normálně z toho jsem dostal koule, jasně, chápu. Dobré, to si vezmu, OK, ještě si vezmu tady to dřevo, aby jsme to měli, nice. A jo, já si myslím, že asi začneme za chviličku asi tady dělat nějakou díru, ve které prostě budeme normálně žít, hej. Protože, hej, tohle je fakt strašně originální způsob, jako nějaká, jak může vypadat nějaká takováhle Minecraft mapa, prostě ve který můžete přežívat. Tohle je fakt originální způsob, což se mi strašně líbí. Dobrý, já si teda asi vezmu nějaký ty kobly, nebo spíš možná si vezmu asi normální dřevo, který si hodíme jako plenky. A já si normálně takhle to hodím tady na sebe, aby náhodou třeba na mě začalo něco padat, že jo. Protože už to vidím, jak tady za chviličku, no už to, teď tady úplně spadnu ten no, prostě ta hlína, hej. Takže takhle se tady teďko necháme. A hodím si sem třeba takhle krafťák, aby se neřeklo, jo. Uděláme si, že jo, tyčky, aby jsme nějaký měli, že jo. A uděláme si teda samozřejmě lepší nástroje. Mám teda stone pickaxe, měl bych začít asi hledat nějaký ten iron. Takže já doufám, že třeba nějaký iron tady teďko najdem. Jenom hlavně si musím dát pozor na to, že jako kde to je, jo. Je to teprve přesně tady, mám dokonce i gold. Jenže já nemám ten iron do izu, vidíte, kolik mi to dává už hity. Tady mám nějaký iron první, nice, to se určitě bude hodit. Ty kráso, dost velký hity mi to hodilo, čuštá to, jak mám i půl srdíčka, ty kráso. Co to sakra jako je? A vůbec se mi ten hunger bar jako nezvětšuje? Nebo nezvětšuje? Ne, nehýluje mě to, OK. A, OK, mě to spavne úplně na stejném místě, tak je docela aspoň fajnový, že mě to takhle spavne tady. Dobré, máme tady A OK, tak to jsem třeba nechtěl jako. Dobře, tak se musíme dostat nějak teda nahoru. Tudy, OK, v pohodě. Furt padají další a další bloky, to je úplně šílenství, ty kráso. To je fakt šílenství. Teď se vezmu další koul, dej mi ho, díky. Tam je iron. Potřebujeme iron, ještě potřebuji jeden, abych si mohl udělat samozřejmě další nový krumpáč, že jo. Je docela problém tady trošičku jako hledat ty věci. Pak si tady určitě, kam se to zapad. Určitě si tady potom uděláme nějaký skulinky, který má nějak budeme tady procházet, protože tohoto je fakt šílenství jako tady. Tam máme furt ten gold, to tam jako moc se mi jako nechce ho zatím brát, no ani nemůžu, protože nemám vůbec ironový krumpáč. Potřebuji jeden pitomej iron, lidi, jeden pitomej iron a můžeme to udělat, můžu si udělat ten krumpáč. Iron, iron, pojď, dáme iron, nice, počkej, tak jdeme dolů, doufám, že na mě nic nespadne, protože jestli jo, tak je to v hajzlu, dobře, vezmu ještě další koul, pohoda, jdeme si to vypálit, i když, jo, tohle musíme samozřejmě zničit, tady máme dokonce i houbu, tak a kde mám svůj krafťák, krafťák mám tady dole, vezmu si rovnou i to dřevo, to rovnou vezmem taky, protože to se bude taky hodit, díky moc, tak, zalezeme sem hezky do další komůrky, udělám si pec, a tu si tady teda někam dáme. Já si hodím třeba sem. Hodíme tam teda irony i ten coal. A měl bych si to tady teda nějak asi rozšířit. Takže tady trošičku rozšíříme. Tady koukám, že mám i lapis. Dobře, mám tady gravel, takže teda si zničíme rukou, aby se neřeklo. Počkej, co to tam je? Hej, co to je? To je led, ne? Dobrý, to je takový ten klasický led, tak to jsem nic se nestalo. Já jsem už se trošičku bál toho, že najednou tady budu mít všude ledu. Že tady budu všude vodu, což by nebylo zrovna příjemný, ale v pohodě. Dobrý, mám tady teda 2 irony, 3. iron, paráda, můžu si udělat teda konečně ironový pickaxe, paráda, děkuji moc. Jinak chci vám říct, že tady v podstatě jsem se na to koukal, máte tady dokonce i nějaký challenge, který byste v podstatě měli tady v tomto světě si prej udělat. Takže můžeme se podle toho i nějak jakože řídit. Máme tady nějaký věci, že můžete si udělat stoneovou tu, máte si udělat stone statue on the surface. Na povrchu si máte udělat stoneovou tu sochu. A jako proč třeba? Nechápu, hej. Pak máte teda zasadit wheat, potatoes, carrot beets, melony, pumpkiny a netherwarty. To bude celkem dost těžký. Máte si udělat giant mushroom, máte si udělat suspicious soup. Je toho tady opravdu hodně, abych se přiznal. Takže, abych se přiznal, máme co dělat. Máme opravdu co dělat. Protože tyhle ty věci jen tak prostě jako neuděláme, takže jo, a ty věci už jsou, jo, tady už jsou jako celkem vysoký, takže ne, že ne, dostat se nahoru bude teďko pro mě možná malinkatý problém, takže wait for it, já se tam teda zkusím dostat. Tady teda nějaký věci budeme teďko ničit, ale tak ho co se dá dělat, počkej, to taky můžu zničit, to můžu zničit rukou. Tady všude ty dobrý, to můžu taky zničit, pohoda. Tak, cajk, dostali jsme se teda vejš. Ještě vejch jsem se dostal, no a to jsem se teda moc jako nepomohl. Jsem si hodím sand, tohle můžeme zničit a dobré. Co tady teda všechno máme momentálně? Co tady máme, můžu něco sebrat, třeba nějaký diamantíky by se hodily, to by bylo fajnový. To vůbec fajnový není, ty krásy, když mi to tady chcete zavalit, to není fajnový. Počkej, vylez nahoru, díky. Vylez nahoru, cajk, ještě sem vylez, aha. Bože, tohle se mi přestává líbit, jak tady prostě nevím, kam mám dřív chodit, jo. Tak, to si vezmu. Dobrý, no, tamhle koukám, že je pumpkin, takže ten bychom si mohli sebrat, to se určitě bude hodit. Díky moc, máme teda pumpkin. A jo. Tamhle teda další led. Ten bychom si mohli v podstatě sebrat. Jenže já bych potřeboval hlavně irony. Na to, aby jsme mohli si udělat kyblík, že jo. To je právě jako docela problém, no. Tak, tohleto si budu muset udělat fakt nějaký skulinky, ve kterých prostě já se budu pohybovat. Protože tohle je šílený, když tady prostě nevíte, kudy máte jít, hej. Počkej, nějaký recepty se mi tady budem kli. Wait for it, já se tady kouknu na advancementy. Ty advancementy jsou dělaný přímo jako pro tohleto, nebo to je normálně prostě z Minecraftu klasického? Jsem si, že to bude spíš asi z klasického Minecraftu ty advancementy. Vypadá to asi tak, je ten upgrade, acquire hardware, jasně, to bude na 100% Ice Bucket Challenge. I když možná asi, no, vypadá to možná, že to je to, že to je spíš z nějakého datapacku. To je docela zajímavý, hej. Jednou už lidi, já to vidím asi momentálně teda tak, že to uděláme takhle. Já se teda teďko asi spíš dostanu asi tam, kde já jsem teda měl ty své věci, což už teda momentálně teda pro mě problém to vůbec jako najít. To mě teda vůbec netěší, ale, máme tady diamanty, ty kráso, tak to beru. Nice, máme jeden diamant, paráda, aspoň něco. Nechci říkat, ale prostě momentálně teda vůbec totálně nevím, kam mám jít, abych se dostal tam k tomu svýmu. Hele, mám tady dokonce i obsidian, ale mám tady další iron, to určitě vezmem. Co bych chtěl ještě dneska udělat? Určitě bych chtěl udělat to, že bych si udělal teda nějakou tu základnu, to jsem teda už s tím trošičku začal, ale budeme si muset udělat nějakou základnu ve stylu, že nám tam nikdo jako nepůjde, jo. Co jsem teda tak koukal, tak prej se tady dokonce spavnou i monstra, že doma se tady spavnujou, no, padají prostě ty spavn bloky, což teda vůbec není dobrý, ne že ne, ale prostě není to dobrý. Sorry, není dobrý, když vám prostě tady jenom začne padat spawn blok a prostě začne vám to spawnovat zombíky. To prostě není dobrý. Takže to musíme nějak pošéfit, aby mi to tady prostě nepadalo. Nebo aby musíme to prostě rovnou hned zničit, když to uvidíme. Že problém bude, aby jsme to vůbec věděli, že jo. Hele, počkej, tady tudy se můžeme dostat někam dál. Prosím, ať najdu to své místo, kam já jsem si dal prostě ty věci. Já vůbec totálně nevím, kam já jsem si to dal. To je pěkně na prd. Fú, no, počkej, takže počkej. Tady bychom měli jít někam do prostředka. Já mám dojem, že to bylo někde ve prostřed. Jenže problém je, jestli to tady je nebo není ještě, tyjo, protože je možný, že už to je taky zadělaný všema těma blokama, že jo. To je velká pravděpodobnost. A taky je velká pravděpodobnost, že takhle za chviličku chcípnete. A dobrý, počkej, nejsem tady u toho? Kráva se mi tady spavnula? Kámo, co? Mně se spavnula kráva? To si děláš legraci, ne? A to se mi přestává líbit, já to tady přestávám kontrolovat. Přestávám to tady kontrolovat, to vůbec není dobrý. Vůbec totálně třeba jako nevím, kde teďko momentálně jsem. Na tu krávu taky evidentně lítají prostě nějaký bloky tady. To fakt není dobrý tohle. Počkej, musím se dostat teda nějak nahoru, to fakt už není dobrý. Andezit si tady vystavím. Nahoru ještě vejš můžu, dobrý, nice. A kde mám ty své věci, doháje? Tady to je ono, ne? Lidi, já jsem se doma fakt ztratil na féra. Do té krávy už to začalo padat, ty kráso, to není vůbec dobrý. Na féra vůbec totálně nevím, kde jsem. Ale kašlu na to. Prostě já si tady udělám jednoduše prostě takovou boudu. Teda udělám bohužel druhou boudu. Bohužel už to tak je. A prostě budu tady normálně bydlet. Na féra budu tady prostě bydlet. Udělám si tady takovouhle boudičku. A nechte mě všichni žít. Jednoduše prostě. Tady si vykopeme prostě nějaký otvor. A budeme vědět. Počkej, na toho bych samozřejmě neměl používat krumpáč, protože ten krumpáč je tady momentálně teď docela vzácnou komoditou. Zvlášť ten železnej, že jo? Tady další železo máme, nice, to se hodí krásně. Dobrý, počkej, a tím pádem nahoru bych měl asi dát tady nějaký blok, aby mi sem teda nic nepadalo, dobrý. Tak, ty bloky jsem takhle tady dal, pohoda. Tohoto si samozřejmě zničíme, tohoto zničíme, paráda, dobrý, a já si myslím, že jako celkem zatím je to v pohodě, jo? Tady si můžeme samozřejmě udělat i takový menší otvor, aby jsme třeba měli krásný ty, aby jsme měli krásný průchod nějak, jako aby jsme tady měli nějaký ten vzdoušek, aby jsme se na sebe mohli koukat krásně, aspoň něco. A dobrý, uděláme si tady teda nějaký základ, takže uděláme si to, že si tady teda udělám, tady třeba z tohohle si udělám zase krafťák, že jo? Teď si dáme třeba sem, v krafťáku si samozřejmě rozkraftím další věci, uděláme si nějakou čestku, kterou si tady takhle samozřejmě můžeme dát. A uděláme si z cobblestone zase další pec, takže tu si dáme sem. Tam hodím rovnou koul a dáme si tam rovnou ten iron, který jsem tady zase získal. To se krásně bude hodit. Rovnou mi tady dej to dřevo, co tady vůbec je. To prostě beru, hej. To beru úplně hned, na hned, to prostě beru. Toto znič, prosím tě, díky. Dobře. A ok, další koul tady máme aspoň, nice, tak, super. Další andezit sem naházej, nebo gravel asi ne, dobře. Tak granit se můžeš třeba dát, granit teda ten využívat vůbec nikdy nebudu, nebo ten diorit, anebo tohle, to tady můžeš takhle samozřejmě hodit. Nebo písek můžeš dát do spod. Dobrý, toto se mi tady teda teďko dělá. Zbytečné věci, které mu teda teďko nepotřebuju, se můžu takhle naházet. Tohoto jsem třeba taky hodím, i ten diamant si sem takhle hodím, kdybych náhodou umřel, i když z té mě nevypadávají věci, takže to je v pohodě. Tak, mám tady samozřejmě nějaký irony, udělám si teda ironovou sekeru, protože to dřevo to se tady budeme brát neustále. Budu mít další ještě iron, dobré, do zásoby to tady jinak nemůžeme nechat a já půjdu asi na oblídku. I když teda teďko už je to trošičku takový problémový, protože momentálně teda kamkoliv já teď půjdu, tak já už v podstatě budu pod hromadou bloků. Což je dosti šílené, i když mohl bych si teda udělat alespoň, když už to tady u toho jsme, mohl bych si udělat alespoň teda lopatu, protože lopata se tady bude krásně taky hodit, když budu momentálně někam chtít jít, že jo. Prostě uděláme si tady takový tunílky, jednoduše. Uděláme si tunílky, ve kterých momentálně budeme pokračovat vždycky někam dál. Tady třeba tohoto nemůžu ničit, dobře, tady máme samozřejmě nějaký ten, tohoto můžeme zničit. Tady máme další dřevo, který beru, díky moc, další dřevo, nice, to se krásně hodí, tohoto můžeme zničit, můžeme pokračovat dál, to taky můžu zničit, dobroš, toto znič, paráda, tohle mi dej dřevo, tady vezmu samozřejmě lapis, ten se bude krásně potom v budoucnu hodit, to taky berem, tady můžeme dát všechny ten písek a pokračujeme samozřejmě dále. Když tohoto teda bych měl ničit asi normálně lopatou. Hele, další iron, paráda. Máme tady další iron, takže to se mi krásně hodí, to určitě vezmu. Jenže, počkej, teďko už to asi vidím jednoduše. Tady momentálně teda máme tu vodu, takže já si jdu udělat asi, pokud teda budu na to mít iron. Mám jenom jeden, mám tady jeden, takže nemáme na to iron, bohužel. Máme tady teda ice, který když zničíme, tak si myslím, že už momentálně nám vyhodí vodu. Takže bych toho měl využít. Neměl bych to jen tak ničit, měl bych toho využít. Takže si budu muset šetřit ten iron, který jsem momentálně tam teda měl. A musíme si najít teda ještě jeden. Možná bych si asi měl potom udělat i torčky, protože ty krásy, já tady vůbec nic třeba nevidím. Vůbec na féra tady nic nevidím. Jediný ten redstone, který jsem tady teďko zničil, tak mi to právě v tom pomohl, abych tady něco viděl. Tady máme další redstone, který mi teda pomůže v tom, abych něco viděl, ty kráso. Potřebuji jeden iron, ty kráso, dejte mi iron, tam někde, najde se tady, hej. Ještě do toho koprem, aby jsme samozřejmě viděli, hej. Tady máme další pumpkin, který se samozřejmě bude hodit. Toto znič, pojď, znič to, díky moc. Ty tady vůbec jsi třeba nevidím. To je úplně třeba šílený. No tak jako co, ha, aspoň mám takové krásné světlo. Jako co, když tak si prostě asi uděláme ten, ha, tady počkej, tam není žádný, tady žádný věci nejsou, nice. Tady nic nepadá. To je docela zvláštní třeba, tady tudy se můžeme dostat teda na povrch aspoň. Ok, chtěl jsem říct, že bychom si mohli aspoň udělat teda, když tak z nějakého zbytkového dřeva nějakého, bychom si mohli udělat nějaký další koul. To by se celkem hodilo, protože dřeva tady je strašně moc. Jasně, o, sídy máme! Wow, kámo, mám seedy, nice, ale potřebuju tu vodu. Potřebujeme sehnat vodu, aby jsme mohli pokračovat dál. Dobrý, sebral jsem další věc. Potřebujeme vodu. Hele, schvál, já vylezu tady nahoru. Lapis mi dej, díky. Toto zničeno má je lopatkou, že jo. Dostat se s tím pískem nahoru. A jenom potom nesmím zapomenout, kudy jsem šel, prostě, to bude trošičku už problém. Protože zase jsem úplně totálně někde jinde, jako. Úplně totálně jinde jsem. Tady máme redstone zase, ten si můžu vzít, že jo, a já on spadnu teda dolů, bohužel, a přestalo pršet, hej lidi. Přestalo pršet, to je znamení, že se něco bude dít. I když teďko je docela problém, že jsem spadnul tady dolů, bože můj, ok, hele, v pohodě. Nesmím to tady hrotit, andezit, zase tady můžeme samozřejmě položit, ano, dobré, díky, můžu se vystavit nahoru. Tam máme nějaký věci. A jakože totálně vím třeba co to jako je, hej, možná to bude asi sticky, nebo já nevím, hej. Ale padá na mě věc. Nice! Spadl na mě blok. Dobrý, ale dostali jsme se aspoň nahoru. Paráda, úžasný, úžasný, úžasný. Já teď nevím, můžu zničit obsidian. Ironovým, myslím si, že nemůžu, hej. Tak trošičku úplně mi to nedochází, jestli můžu nebo ne. Dobroš, no, nevím, jestli mi to spavnulo teda někde blízko toho mýho spavnu nebo ne. Protože já spíš typuju, že mi to spíš spavnulo úplně totálně někde v říti. Což podle mě bude trošičku problém, ale uvidíme, uvidíme. Tamhle někde jsem tady viděl i emeraldy. Dokonce tamhle máme i tradera. No a to si děláš legraci, že tady mám tradera. Počkej. Kámo, co mi nabízí trader? Takže musím se k němu dostat, že jo, nejdřív. Mám tady dokonce i melouny, kámo, melouny beru. Ty určitě budeme tady za chviličku moci někam položit. Budu tady moci samozřejmě s těma melounama tady dělat nějaký čiky-briky. Známe, známe. Hele, další diamant, kámo. Další diamant, mám druhý diamant, nice. Dobře. Tím, že jsem držel shift, tak se mi podařilo prostě přežít. OK, za emerald mi dá tady spoustu věcí, kámoš. Jenom teda jsou to celkem zbytečné věci, kámo, takže nechci to díky moc, hele. Fakt jako máš dost zbytečné věci, takže nebudu si to brát. Ani jednu věc si neseberu, díky moc. Potřeboval bych teda ještě jeden diamant a budeme mít diamantový krumpáč. A nebo... Potřebuju jeden emerald a uděláme. Nebo emerald, máme iron, ten iron jsem chtěl, ne emerald, ale iron jsem chtěl, paráda. Úžasný, úžasný, jsem na sebe pyšnej, ty kráso. Dobrý, takže teďko by mi celkem stačilo, kdyby jsme zhebnuli, aby nás to teda portlo nějak někam nahoru. Ouš. To není moc dobrý zvuk tohoto, co jsem tu tady sakra slyšel. To se mi celkem nelíbí. Proč jsem tady slyšel, kdyby tady byla nějaká kdyby tady byla už nějaká, nějaký dungeon nebo něco takového, ty kráso. Vůbec to není dobrý. Tam dokonce mám zase máme tady zase melouny nahoře, takže počkej, já vylezu tady nahoru, vezmu si melounky, díky. OK, a teďko tady mě, teďko spadne blok a já aspoň umřu? Ne, neumřu, škoda. Doufal jsem v to, že umřu a bohužel jsem neumřel, ale... Ne, furt na mě nebude padat blok. Nechce mě spadnout blok, abych umřel, hej. Tak jsem se nakonec vystavil nahoru, ale tak jako nevadí, v pohodě. Tam máme další iron, který bych si teda třeba jakože rád vzal. Jenom teda jako musím se tam teda k tomu nějak teda dostat, dobrý, je to v pohodě. Mám tady dokonce i další další koul, který teda úplně totálně beru, v pohodě, díky. OK. Tady tudy nahoru se dostat, to už tyjo, já vůbec třeba jako nevím, kde jsem, jo. Jabko mám, ty kráso, nice. Ale totálně třeba jako vůbec nevím, kde jsem, vůbec nevím, chudák tady villager, tady, dobrý, já jsem umřel. Chudák villager tam byl dole, hej. Ale nevím, já nevím, kde jsem. Vůbec totálně nevím, kde jsem, podle mě tady byl iron. Jo, je tady iron, nice. Budu to muset asi tady obíhat nějak, jo, tam byl můj krásný baráček, takže já doufám, že se u toho teďko spavnu. Myslím, že se u toho spavnu a myslím, že umřel teďko villager, chudák, hej. Chudák můj kámoš villager. Já teďko přemýšlím, jestli tady jsem u toho, nebo jestli bydlím tady, nebo kde bydlím do háje. Já teď nevím, kde bydlím do hájzlu. Jo, pode mnou je můj baráček. Takže, bum, nice, jsem ve svém baráčku zase zpátky. Já jsem prostě zapomněl, kde jsem měl ten východ. Ono to bylo úplně totálně někde jinde, viď? No jasně, ono to je úplně totálně na jedné straně, protože ono to je hlavně zadělaný. Tak to je trošku problém, no, když se nám to tady takhle zadělá, tak si budu potom muset udělat nějaký primární schody, ve kterých prostě budu nějak jako vědět, kam jako mám jít, ale nevím, no. Ale... Teďko uděláme jednu věc, jelikož momentálně teda můžu mít konečně ten iron, nebo takhle, můžu mít teda konečně ten kyblík, takže vezmeme si momentálně ten kyblík a já si tady udělám, díky bohu za to, udělám si tady farmu menší, aby jsme teda měli z čeho přežít. Oba je to fajn, si myslím, koukám, že tady mám zase další iron, ty krásy, jako to je... Šílený, teďko toho ironu tady mám nějak moc, ty kráso. A teďko hlavně jenom doufám, že moje plány výjdou, protože je taky možný, že vůbec nevídou, protože taky neumím dělat třeba kyblík, ale to vůbec jako nic neznačí. Já jen doufám, že vyjdou moje plány z toho důvodu, že tady mám ten... Yes! Vyšlo to! Lidi, vyšlo to! Já jsem si nebyl jistý, jestli z toho opravdu spadne ta voda, anebo nespadne. Já jsem si myslel, že z toho třeba nespadne ta voda, že prostě tady budu na suchu, a bude to v hajzlu. A dobrý, do cajku! Dobrý, tak tím pádem si tady můžeme krásně zasadit. Můžeme si tady zasadit ten seed, který tady mám. A je to v cajku, já jsem spokojený, ty kráso, šup. Toto si tady dáme. Zasadíme si to tady, počkej, kde mám tohleto, jasný. Tak, zasaď mi to tady. Rovnou tady můžeš samozřejmě dát vodu, že jo. A, nebo víš co, počkej, já to zasadím tady. Tady si dáme ty wheat seedy. Ne, přesně sem jsem je nechtěl, já chci sem. A vezmeme si meloun. Z melounu si vezmeme meloun seedy a ty si dáme sem. Yes, paráda. Ok lidi, já myslím, že tady to můžeme krásně asi ukončit, tady v této malinkatý komůrce, kde momentálně teda se snažím přežívat. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jste like a pokud chcete další pokračování, tak na 100% hoďte teda like, jak jsem říkal samozřejmě, a uvidíme se někdy příště u dalšího, tak pokračování z tohohle šíleného survivalu, je to hodně zajímavý. Dobře, uvidíme se někdy příště a zatím se mějte, čus.